do najzábavnejšej show. No vy ste sprostí. Zavítajú československé herecké hviezdy. No však God. Jiří Krampol. To je bola najväčší kravina, kterou jsem kdy v životě udělal. Louis de Finesse. Dvě kapička se hned, jo, bože, jo, flej. A Kamila Magálová. Dobrý, dobrý je to. Jestli to není manželka od pana Krampola. Nikto nie je dokonalý. V utorok o 20:35 na Jojke.